Blázen nemyslí, že myslet je žít. Dívá se, jak plynou oblaka a je v nebi. Když ze dvou bude jedno a venku jako vevnitř i košile, kterou nemám, tě uzdraví. Jediná spravedlnost je láska. Pecival neslezl z pece, aby osvobodil princeznu a království dostal k tomu. Šel si popovídat s mravenci. Slabšímu říkáme zvíře. Vězníme ho, zabijíme, jíme a krvavý smrad z polibků už ani necítíme. Kam spěcháš, když vše je teď a tady? Odcházíš s vlnou. A jsi moře. Teprve sebe vrah začíná žít. Do světa táhne s buchtami na místo meče. A když je rozdá babičkám, vítězí v kleče. Bojem nejen dobro sílí. Každý můj strach je strachem z čerta, kterého na zeď sám maluju.
smradlavém tuláku pod mostem píchá si do žíly Ježíš. A není snad zlo dobro a dobro zlo, jen když zlo je zlo a dobro dobro. Ve slovech motýl nespočiná. Všechny zdi, o něž si hlavu rozbíjím, jsou v mé hlavě. Jen slepý nevidí i v psím hovně slávu Boží. Každý úspěch mříš, dokud nestratíš i Boha, z vězení nevyjdeš. Zeptal se lesa, jak žít, žít, ozvěna v srdci. Když Ježíš chodil po zemi, ztratil malý kus pravdy. Ďábel ho našel a založil velikou církev. Každý objev jen postrkuje řeku i na zpátek.
namaloval cestu do hor a po ní odešel. Když žák je připraven, bránu moudrosti otvírá i plb. Na růži hleď je vším, aniž by růží byla méně. Žádná pěst není tak tvrdá jako srdce. Neposlouchá, i když slyší. Léto a zima stejné jsou, čím víc se liší. Co nechce, přitáhne. Po čem se natáhne, zmizí. Snaží se políbit vlastní rty, jako by byly cizí. Když nejlíp uklidní elektrické šoky, na čelo vkládá ruku jen šarlatán. Díky bouřlivému rozvoji lékařských věd ví mrtvý stále bezpečněji, na co umřel. Z jedné strany vidíš jen pochcanou zeď zahrady rajské.
Za každou facku poděkuji. Cítil mrazivý náraz, ale kulka se smekla o křížek, který mu na čelo vtiskla babička. Kam jste se poděli ohníčky pasáčku s pečenou bramborou a hrstí trnek? Bůh není, když je vše. Modlím se dáváním. Když nebe trvá věčně, je to peklo. Svět proutkem mysle skrvavělý, ne a ne z kameně. Stránkami z Bible svatý si vytírá prda. Hlavou zeď neprorazíš, i když hloupý Honza jí prošel s rukama v kapsách. Sám ze sebou rve se tak zuřivě pro potlesk v krematoriu. Kdo přijal sebe, je spasen. Do Jiřin přistál tank, aby nás osvobodil spoutáním. Ani oko se nevidí a ty chceš znát Boha. Thank you.
Honza je hloupý jak nejmoudřejší mistr, který nevěděl vůbec nic. Osamělý čáp přetěl nebe a beze stop splynul s letním soumrakem. Poprvé spatřil princeznu v dračí sluji. I když co svět je světem, nehli se od sebe na krok. Z čarovného spánku procitneš, až uvidíš i smrt jako zrození.